Ještě ne. To je ta nejhorší investiční rada, kterou můžete do života dostat. Může vás totiž stát strašně peněz. Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem privátní investiční poradce a wealth manager v Cimpel a partneři. Proč je ještě ne tou nejhorší radou? Já jsem zažil v průběhu své kariéry za uplynulých více než 20 let mnoho zestupů a pádů finančních trhů. Zažil jsem mnoho okamžiků, kdy trhy rostly často o desítky procent v rámci 12-měsíčního cyklu a investoři na ně nastupovali, by dokonce naskakovali s obrovskou mírou entuziasmu. Samozřejmě, že si asi všichni dokážeme představit, že po těchto okamžicích přišlo vystřízlivění, kdy ty zkušení investoři věděli, že přijde pokles a ty neskušený začali z trhu panicky utíkat ve snaze zachránit svoje peníze. A tohle byly chvíle, které vedly mnoho těch starších investorů, těch, kteří si už nějakou vlnou prošli, ale bohužel je ta vlna nezocelila, ale spíš je trošku odradila, tak je vedlo k tomu, že začali těm mladším investorům dávat rady právě typu ještě ne, ještě počkej. Teď ještě není ten správný čas na ten trh nastoupit. Když se podíváme na situaci, kterou si pravděpodobně budete všichni pamatovat, tak se můžeme podívat na poslední větší poklesy na trzích. A to byl rok 2022. Rok 2022, tak tomuhle roku předcházelo rok 2021 a taky rok 2020, kdy oba dva tyhle ty roky byly velmi silné pro finanční trhy. Velmi silné byly z jednoho důvodu, a to byly nízké sazby u centrálních bank a vysoké množství hotovosti, velké množství likvidity, která se valila na finanční trhy i právě díky nízkým úrokovým sazbám, anebo právě díky různým covidovým opatřením a stimulům, mezi kterými se vlastně vlády předháněly. To bylo něco, co finanční trhy vyhnalo hodně vysoko. Na trhy nastoupilo mnoho investorů a je zajímavé říct, že právě konec roku 2021, předtím, než začaly trhy klesat, tak nebyl okamžikem, kde by se ty hlasy ještě ne, nebo neinvestuj, tak že by se tyhle hlasy ozývaly. Naopak, tohle byla chvíle, kdy mnoho investorů pod tlakem takzvaného FOMO efektu, to znamená v překladu fear of missing out, strach z toho, že vám uteče nějaká příležitost, tak naskakovali na finanční trhy ve víře, že ten růst o 10-20%, který udělali akcie v tom předchozím roce, bude pokračovat a že oni se na té vlně svezou. Bohužel, tak jak to bývá, se ten trh otočil. Přišla vysoká inflace, což byla cena, kterou jsme zaplatili za ten velký finanční stimul, který dostali trhy a dostali ekonomiky v průběhu covidu. Byla to cena za to, že se odložila ta poptávka, kterou jsme nemohli realizovat, nemohli jsme nakupovat některý zboží v covidu, nemohli jsme cestovat, tak tahle poptávka se odložila potom po covidovém období, vystřelila cen nahoru a to mělo samozřejmě efekt v tom, že se úrokové sazby rychle zvýšily. No a to mělo na mnoho těch aktiv, jako třeba dluhopisy a nemovitostní akcie, rychlej efekt pohybu dolů. A na ty klasické akcie společnosti, tak samozřejmě v tom období vysoké sazeb se jim daří hůře než v tom období s nízkými sazbami, takže i u nich se ten pokles promítl. A pak přišla ta chvíle, kdy se začaly ozývat hlasy ještě ne. Přišel rok 2022, trhy začaly klesat, akcie padaly a na konci roku 2022 jsme se dívali na situaci, kdy například ten americký index S&P 500 byl minus 18% od těch maxim ze začátku roku. No a to byla chvíle, kdy těch hlasů ještě ne se ozývalo největší množství.
Bylo to ten okamžik, kdy jsme měli vysoké úrokové sazby, díky čemuž byly vysoké úroky na vkladech hotovosti a ty rady často vedly k tomu, nech si peníze na spořícím účtu, dej si je na terminální vklad, máš tam 6% na jistotu a nemusíš řešit žádné výkyvy. To je sice hrozně hezká rada, která by v normálním období fungovala dobře, no ale pokud se na ní díváme v situaci, kdy máme inflaci, která přesahuje 10%, tak 6% na spořícím účtu opravdu žádnou velkou bezpečnost nepřináší, naopak přináší nám jistou ztrátu. Uložením peněz na 6% úrok v takovém prostředí s jistotou ztrácíme 4%. A s jistotou taky víme, že hotovost tuhle ztrátu v čase nikdy nedokáže vykompenzovat. Takže co byla vlastně v tomhle období ta správná rada? No, můžeme se podívat na to, že konec roku 22 byl pomyslně obdobím, kdy ten 12-měsíční pokles trhů skončil a ta křivka se začala otáčet. A rok 23 byl zase naopak ve znamení růstu. V roce 23 investoři, kteří neposlechli ty rady z konce roku 22 a nepřesunuli peníze do hotovosti, tak zažili růst trhů o 26,3%. S&P 500 v roce 23 vyrostl o víc než 25%. A to znamená, že v tom roce dohnal ztrátu roku předchozího. Takže jsme se mohli dívat na to, že investor, který pomyslně prospal tohle období, prospal rok 22 a prospal rok 23, tak se v roce 24 v lednu probudil, podíval se na svůj investiční účet, ve který měl nakoupený akcie S&P 500 a zjistil, že je o 3,5% v nominálním vyjádření nad tím, co měl v roce 22. A tak možná si promnul oči a trošku zase spalým hlasem se zeptal, co se tady dělo, že ty dva roky ten trh šel spíš do strany. Ale mohl v klidu spát a nepropadat panice z toho, jestli nemá kupovat, prodávat a tak dále. Já na tomhle příkladu chci ukázat to, že samozřejmě, že investor, který nakoupil v roce 22 na začátku roku, tak na konci roku 23 nebyl v pohodě s tím, že tady proběhla inflační vlna 10% plus na úrovni inflace a on vydělal jenom 3,5%. Jenomže už v tomhle okamžiku můžeme říct, že těch 3,5% jenom v prvním kvartálu připsalo hned dalších více než 5% a ten potenciál toho trhu do dalších let samozřejmě má znova rostoucí tendenci. Navíc, pokud investujete na dlouhodobém horizontu, tak to, co se děje zrovna v roce 22, vás nemusí zásadně trápit. My jsme třeba v roce 22 intenzivně investovali, využívali jsme těch poklesů k nákupu, několikrát jsme realizovali mimořádné nákupní tranče při každém protnutí hranice poklesu o 10%, pak o dalších 10%, jsme vstupovali do dalších a dalších pozic s našima investorama, takže rok 23 pro nás byl ještě intenzivnější a ještě pozitivnější v tom růstu. Takže já bych tu radu otočil, když vám někdo radí ještě ne, tak možná je to ten okamžik, kdy si můžete říct a just už jo. A byl bych o to dynamičtější v tom rozhodnutí už jo, o co méně kompetentní je ten člověk, který vám tu radu dává. Říká se, že když vám taxikář radí, že je okamžik zlikvidovat svoje akciový portfolio, tak to je ta chvíle, kdybyste měli nakupovat. Stejně tak se říká, že když vám taxikář nebo uklízečka říkají, že teď jdou nakupovat bitcoin nebo jdou nakupovat akcie, tak je to spíš ten signál k tomu začít prodávat. To znamená, často je mnohem výhodnější tu radu, kterou dostáváte, otočit, zachovat se úplně obráceně. A to dokonce i v některých případech, když ty rady přichází od profesionálů,
od investičních analytiků, kde když jsme se zabývali tou statistikou vyhodnocení správnosti těch jejich investičních typů, například ohledně toho, kde budou ceny akcí za následujících 6 nebo 7 měsíců, tak jsme se dobrali k tomu, že ve více než 50% tu pravdu neměli. Takže pokud jste chtěli vsadit na tu jejich pravdu, tak bylo výhodnější vsadit proti ní, protože byste na tom vydělali v častějším procentu. Tak pozor na dobré a nevyžádané rady, můžou vás stát spoustu peněz. Budu rád, když mi třeba do komentářů napíšete, jakou nejhorší radu ohledně investic jste dostali vy sami. No a to je všechno dneska, díky za pozornost a budu se těšit zase u příštího videa brzo, na viděnou.